Dnes uvidíte. Je otevřeno! Otevřeno! To bude ta moje dračice. Cože? Táta má ženskou? Táta si zaslouží lásku. Ahojky! To ne! Ježišmarja, Sáro! To se necucá! Je otevřeno! Budu se vdávat. Čujte! Koukejte! A komu zničí život tentokrát? Cero! A kdo je ten nešťastný? Dobromile! Omile! Moje jméno je Dobromil! Sáro Marie Spině! Jsem Sára Marie Stefany! A můj oblíbený Nicky! Oh. Tohle je můj snoubenec! Richard! Dobrý večer. Já jsem Richard, ale můžete mi říkat Richie. Nebo chodící platební karta. Prosím, omluv se, brácho! Omlouvám se, Richie. To je v pohodě. Za to, že jsi narazil na takovou krávu, jako je má sestra. Jak tě dostala? Určitě je těhotná. Ale no tak, já ji miluju. Slyšel jsi? Je to láska. Láska k penězům. Omile, já tě. Otevřeno. Kurva, furt někdo svojí. Pozor, kámo. Tak jsem tady. Poznáš mýho tátu? OK. Proč má naše obouvátko? To co je? Na něm je hůl, to nechci. To zvládnu i bez. Tati! Děti! Jo! Ahoj! Tati! Zdravámu, zdravámu. A co je tohle? Já jsem Richard. Tady jsem se neptal. Co to je? To je tatin bankomat. Cero! Jsem na tebe hrdý, cero. To je můj snoubenec, tati. Budeme mít svému! Počas se! Počkej, ty už jsi byla vdaná? Ale ne. Počkej, já to nechápu, když jsme byli na všech jejich svatbách. No, ale na rozvod, na ten nás nepozvala, co? Ne, já jsem měla party, ale tebe jsem tam nechtěla. Zavři tu svoji tlamu, nikoho nezajímáš, nikoho. Zavolej, a když tam nikoho, tak myslím absolutně nikoho. To není možný tohleto. Koukni se na sebe, ty čarodějnice. Ty tež takový debil. Prosím tě, ty exotko. Hele, mladej, máš přesně 10 vteřin na to, abys mě přesvědčil, že jsi pro moji dceruško ten prvý. Jsem bohatej. A jak moc bohatej? Tak bohatej, že na Václaváku stojí budova s mojí přezdívkou. Jsem bohatej! Proč hubu? Děti, máte mé požehnání. Ale šiši, je otevřeno! Otevřeno! Já tam dojdu. Já se omlouvám, já jsem rozrušený. To bude ta moje dračice. Počkej, já jdu s vámi. Tak pojď. Cože? Táta má ženskou? Prosím tě, ségra. A ty jsi jako pozval? Nebuď tak negativní. Proč? Táta si zaslouží lásku. Ne? Ahoj, drahám. Ruku. Dobrý den. Já jsem Richie. To ne. Já jsem Vlasta. Vlasta Zradová. Ale přátelé, neříkej vlastní zrady. To ne! Já jsem bohatý. To ne! To ne! Ahojky! Držte mě! Teda, pusťte mě! Co tam dělá? Vlasto, co tady děláte? Megr! Vlasta Zradová! Ale ty mi můžeš říkat maminko! Tati, zbláznil ses! Tato ženská je absolutně! Co ještě? Diamant! Co ještě? Zlato! Ještě! Labirint! Na jehož konci je slunce a mráč! Chtěl jsem říct psychočůza. Co jste udělala s vybocem, Vlasto? Magra tě říkám! To bude asi dlouhý večer. Už jsem vám říkal, že jsem za vodou. Mami. Nechceš brát nějaký peníze? No, to je ale milá holčička. No to určitě. Smrad z pekla. Vítám vás v rodině. A ty jsi jako kdo? To je moje dcera. A ty máš ještě jako jinou dceru? Ne, já jsem jeho jediná dcera, proč se ptáte? Zvláštní. Říkal jsi, že máš hezké děti, ale tohle je teda krutá realita. No dovolte. A dost, pojďme ke stolu. Nebudu sedět s Vlastou u jednoho stolu, nebudu. Vždyť s ní sedíš u jednoho stolu. A u dost levnýho stolu to já poznám. Jsem bohatý. Dáš mi prachy? Hele, ségra, můžeš se láskavě sklidnit tu svojí banku?
Ta banka má jméno! Tycha. Jak se mi to mohlo udělat, tati? To je ta sousedská svině, o který jsem ti vyprávěl. Milíš se, synu. Vlasta je symbol dobroty, míru a krásy. Ja. Ale jo, musím uznat, že to je pohledná ženská. Hej, moje! Co děláš? Objednávám tě na oční. Evidentně máš problém se zrakem. Viděl jsi ji? Taková ohyzda. A ty, tati, kam si dal oči? Jak jste se vlastně poznali? Byly u toho peníze? Přestavil nás tohle můj syn Dobromil. Cože? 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 Peníze! Měl jsi říct cože? Jak cože? Seznámil jsem se tuhle s vlastičkou. No u vás doma, víc, u Didouču je vaši dceru, ne? Cože? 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 Tohle se mi hodí. Vlaste, a co děláte díky mého syna? Učuju vaši vnučku, jsem učitelka, chodím sem pravidelně učit. Oh, a jak se jmenujete, krásná dámo? Oh, milý chodníku, jmenuji se Vlasta Zradová, ale vy mě můžete pozvat na rande. Cože? Hovno plouže! Tohle rodina říká často cože. Dáš mi prachy? Tata se zvláznil. Tahle žena, kterou ty znáš jako svou osudovou lásku, ale my všichni ji bereme jako manipulativní mrchu z pekla, rozhodně nedoučuje naší dceru. Nikdy u nás by tě nebyla dobrovolně. Já jí to nedovolil. Takže tady někdo lže? Já ne, já rozhodně ne. Otázka je... Na co máš tolik peněz? Dej mi nějaký. Mám tě hodost. Tak jak to teda bylo? Vlasto, řek ti pravdu. No Vlasto, povídej. Přinesla jsem dárky, jo! Dárečky, já chci taky dárky! Já jsem bohatý, já žádný dárky nepotřebuji, já si je můžu koupit sám. Dej nějaký peníze! Poslouchej vlasti, Zrado! Magra! Počkej, Zlato, vezmeme si od ní dárky a pak ji vyhodíme. Vlasta Zradová! To je dobrý nápad. Tak jo. Tak co ty dárky? Tady! Ráda bych řekla, že tyto dárky jsem vybrala speciálně pro každého z vás. Vy jste moc milá, ale mě nic nedávejte, já mám spoustu peněz. Už mi je konečně rád. Třeba se Vlasta změnila. To ze mě dřív bude heterosexuál. No tak šup, maminko, ty dárečky. Vážně, ségra. Babičko, dárky. Ještě jednou naznačíš, že jsem stará krásná, tak tě chytnu a flaknu ti. Huba na drahoušku. To byla podle mě faleš. To my bohatí poznáme. Dáš mi prachy? Zavřete oči, rodinko. A až řeknu teď, otevřete je a najdete před sebou dárek, který mi vás připomíná. Ty jsi prostě dokonalá žena. To se vám bude líbit. Můžete! Prase! Říkala jsem si, že třeba budeš chtít sourozence. Kniha, jak zhubnout? Není zrovna tajemstvím, že vypadáš jak... Prase? Já mám taky prase. Nechala jsem tyto plišáky vyrobit podle vás. Jsou to vaše podobizny. Já říkal, že se nezměnila. Nesnážím tě, Vlasta! A co jsi dostala ty? No, co jsem dostala? Nic nevidím. O, drahošku, tvůj dárek je za tebou. Je tam cedulka se jménem. Lednice. Vždyť je to naše lednice! Já dostala lednici! Děláš si prdel, Vlasto! Nebudeš rozdávat naše věci! Cože? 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 Ta svině mi ukradla prasata! Jak to myslíš? Jsou tvé sbírky! Dobrou noc, Míšo. Dobrou noc, Evžene. Dobrou noc, Kvído. Dobrou noc, Radku. Vlastičko, že to můžeš nějak vysvětlit? Moje vysvětlení je, že jsem to neudělala. A pokud mi nevěříš, tak je mezi náma konec. Já nic krás nemusím. Já jsem totiž bohatý a můžu si koupit všechno. Dáš mi konečně ty prachy? Splním ti přepřání. Zlatíčko, ty nejsi zlatá rybka. Když už, tak seš zlatá velrybka. A nejsiš náhodou lesbace, jo? Asi jenom o víkendech. A kde je vlastně Rafi? Ten letos nedorazí, má toho hodně. Halo? Hele, Rafi, rušíme tvý pozvání na vánoční večeři. A proč? Chápu, že to máš v poslední době těžký. Rozvod s Evženou, dostal si výpověď. Ale rozhodli jsme se, že na Vánoce budeme prostě jenom já, Dobromil a dcera. Možná to chápeš. Jo,
Jo. Hezký svátky. Dobrý, už musím zavolat kámošce. Halo, Niky, šťastné Vánoce. Nikdo nemá rád Rafaela. Ale Santu a Ježíška, to jo. Hello! Brácha, co tady děláš? Tak jsem tady! Kdo je ten ožralý bezdomovec? Vypadni z našeho bytu, Vlasto! Musím se napít. Cože? Ty chceš, abych byla na rodinné fotografii? O, synu! Jdeme se fotit! No dovolte! A dost! Pojď. Vlasto! Tak to ne teda! Na rodinné fotografii nebude! Vlasto! Já vás vyfotím! Že se otravuje s focením. Že ten je zas ožralej. Jsem ti říkal, abys ho nezval. Jako náš prezident. Vsadím se, že mám určitě víc peněz, než náš prezident. No to bych netvrdila, tady ti koukám na účet a víš o tom, že žádný nemáš. Ty mrcho jedna. Cože? Já to věděla, je to podvodník a parazit. Ty já moc dobře poznám. Protože mezi ně sama patříš. Na rodinné fotce prostě nebude. Nebudeš na rodinné fotce. Tak bacha mladej, neuráží tady moji držku. Držku? Co mu je? Pojďte policii! Ne z záchranku! On vypl ten drink. To bylo opravdu pro milá. Co jsi udělala ty? To jsem měla říkat. On mi normálně utravila muže. Fotím! Já mám ale víc účtů a tam mám hodně peněz. Hovno máš. Tak co máš? Hodně peněz! Tři! Prosím, nebudeš na rodinné fotografii! Dva! Jedna! Sto! Fotím! Ne, prosím, ty máš peněz! Ty jeden! Já chci! Pokud se vám tohleto video líbilo, dejte jeden velký vánoční palec nahoru, dělá nám to radost. Samozřejmě odběr a zvoneček, aby vám přišlo upozornění na nové video. Yes! Šťastné a veselé Vánoce, lidičky! Čau!